Hezký den vám všem. Před námi je další zaoceánská cestovatelská půlhodinka s magazínem Travel Journal. Dnes přeletneme Atlantik a vypravíme se do třetí největší země jihoamerického kontinentu a necháme si vyprávět o tom, jaké turistické treky a výstupy v peruánských horách můžeme podniknout, aniž bychom byli zkušení horolezci. A dovíme se též, co k tomu eventuálně potřebujeme. Naším dnešním hostem je vášnivý turista, volnočasový horolezec a lezec, který leze i na vysoké budovy a střechy, pan Ladislav Novák. Vítej, Láďo. Ahoj, dobrý den. Láďo, o tobě se dá říct, že leze celá rodina. Máš to horolezectví, turismus, krvi jak málo kdo jiný. Jak jsi se k tomu dostal? Co bylo podmětem? No tak podmětem bylo, já jsem už jako dítě měl k přírodě hodně blízko. Rodiče mě brali pod stan a vychovávali mě ve skautském duchu. Nicméně do hor jsme sice jezdili, ale vždycky jenom turisticky. Co to byl ten skautský duch? No spali jsme ve spacáku na podzim. Ale ono skautů bylo víc druhů, ne? Tam byly různý oddíly, vodácký, lezecký, byly taky lezecký oddíly? Lezecký nepamatuju, to ne. Takže turistický, čundry. Víceméně čundry, turistika, jezdili jsme na vrchovinu, na vodu jsme jezdili taky samozřejmě, ale do hor jsme jezdili, ale maximálně to byly v Tatrách. Takže bobříka odvahy. Bobříka odvahy jsem dělal taky, bobříka mlčení, to byl největší problém. Ano. Nicméně potom, když jsi snad byl na studiích, tak jste zakládali horolezecký už oddíl. Ono to bylo trošku jinak. Já jsem nejprve vstoupil, abych mohl v té době, za to bylo za totality, aby člověk mohl se volně pohybovat po Tatrách a mohl chodit mimo značené cesty, tak musel být organizovaný horolezec. Jinak to bylo špatně. A co to obnášelo být? Obnášelo to, že člověk musel vstoupit do horolezeckého oddílu a absolvovat tam jakési základní minimum, že oni tomu říkali horoškola, a ta spočívala v tom, že tam člověk asi tak rok chodil a bylo to zakončeno, chodilo se na skály cvičný. A to byla nějaká státní instituce? Nebo? Ne, to patřilo. Tam se dělali nějaké státní zkoušky, které byly nějakou normou? Nebo kdo zkoušky? Byl ten komisař zkušební? Nebo ne, to vydával předseda horolezeckého oddílu, každého oddílu jednotlivě. Takže se ještě, abych to dopověděl, takže se vlastně a všechny tohle lezení nakonec bylo zakončeno letní horoškolou ve Vysokých Tatrách a pak poslední byla zimní horoškola ve Vysokých Tatrách, ta samozřejmě byla těžší. Když tohle člověk absolvoval, získal horolezecký průkaz a v podstatě měl zelenou a mohl se smát ochranářům a tanapákům, i když i tam byla určitá pravidla, že se smí použít nejkratší cesta k nástupu a podobně. A víš, jak je to dneska? Je to nějaký rozdíl? Nebo i třeba členství v nějakém horolezeckém oddílu mě umožní, abych v Tatrách mohl líst, co chci, prakticky po skalách? Nebo je to už dneska složitější? No tak ono to složitější není. Člověk by řekl, že by to mělo být jednodušší, ale ani jednodušší to není. Znamená to takovou věc, že pokud seš členem horolezeckého oddílu, to pořád funguje, máš horolezecký průkaz, dneska ovšem už pro získání horolezeckého průkazu stačí zaplatit příspěvky roční a tím člověk průkaz dostane, to jestli umí lézt a jestli někde lézt nikoho nezajímá. A pak můžete s tímto průkazem vyrazit do Tater. Jinak teda nemůžu. Já si nemůžu v Tatrách vylíst skálu, kterou chci. V Tatrách? Na rozdíl od Alp. Tak vylíst si můžeš, ale ochranář pokud uvidíš ochranáře a nebudeš rychlejší, tak s ním hrozí konflikt. Takže to je rozdíl mezi Rakouskem a Tatrama přece jenom takhle. Proto většina mladých lidí dneska, když se jich ptám jako milovník slovenských hor, tak se jich ptám na Slovensku a říkají, že je to jeden z důvodů, proč tam nechtějí jezdit a nejezdí. Chápu. Nicméně, když jsi začal s tímhletím lezectvím, horolezectvím, tak jsi taky začal s výškovými prácemi. Co to vlastně je tyhle ty výškové práce? No, výškové práce. Proč se to nedělá nějakým žebříkem ze spoda, nebo proč na to musí horolezci? No tak výškové práce, to byla jako specifická činnost za komunistů, že se tím vydělávalo na expedice a je prostě fůra budov, komínů a kam se žádný žebřík, i když byly porevoluční snahy tohle odbourat a různých těch lobistických skupin, který propagují plošiny, ale pořád jsou místa, kam se plošina nedostane a jich dost, naštěstí. Láďo, není to strašnější být na vrcholu úzkého komína, než na nějaké skále? Tak je i není, protože na nějaké skále, když je člověk jako prvolezec, tak v podstatě v případě pádu nebo nějaké chyby se člověk řítí většinou nekontrolovatelně mnoho metrů a doufá, že jistící body vydrží, zatímco na většině výškových budov
i komínek se tam většinou dostane nějakým způsobem ze zhora, nebo vyleze tam bezpečně a tam si dá jištění. Ovšem pravidlo to není, protože často lezeme i po komínech, v které jsou v šíleném stavu, kde člověk trne, jestli celý ten komín s ním nespadne dolů. A navíc teda tam je ještě, z čeho já mám osobně vždycky největší strach, protože většinou člověk dělá nad místy, kde se někdo pohybuje, i když tam máme zábor a podobně. Pád takových předmětů a všeho je vždycky dost velký problém. Ano, vy jste se vypravili do Peru se svojí ženou, manželkou. Ano. Vy máte, jak je to, když člověk má na léně manželku? Není to problém, není to větší strach? Není to velká zodpovědnost? Já myslím, že je to úplně stejný, jako když jdu s kýmkoliv jiným. Já s Marcelou, teď samozřejmě neříkám to proto, že se na to pravděpodobně bude dívat, ale s Marcelou lezu velmi rád, protože jsme spolu toho hodně vylezli a v Tatrách i v Alpách, mezi tím je dost 4000 a já u ní oceňuju to, že je velice spolehlivá a kromě toho dokáže, což je podstatný, v kritických chvílích velmi racionálně uvažovat a to jsme si opravdu několikrát zkoušeli, když jsme na tom byli velmi špatně, bylo to jednou na domu ve Švýcarsku, kde jsme uvízli ve vichřici několika dení a jednou mi zase spadla v Bernských Alpách do trhliny a nemohla asi 3/4 hodiny ven a člověk by čekal, že žena a často i muž spanikaří a ona reagovala velmi dobře, takže nám to na horách docela funguje. Ale není to přece jenom málo ve dvou se vydat do takových dalekých končin, jako je Peru? No tak samozřejmě ve dvou jsme slabí poměrně, slabá dvojice, je to hlavně na ledovci, je to nebezpečné, protože v případě, co jsme si vyzkoušeli, jak jsem u předchozí otázky povídal, v Bernských Alpách, pokud jeden spadne do trhliny, zvláště pokud je to ten těžší, kdybych to byl třeba já, tak ta záchrana z té trhliny ve dvou je vždycky dost velký problém, i když to jsou dva silní chlapy, takže samozřejmě je to i nebezpečnější v případě nějakého kriminality pouliční a podobně. Podle čeho jste se vybírali destinaci v Peru? Jaký byl hlavní cíl? No, hlavní cíl byl, já jsem chtěl poznat, nebo ne, já, my jsme chtěli poznat místa, kde skončila ta naše proslulá horolezecká expedice z roku 70, protože všichni ty horolezci, já o ní hodně četl, a včetně fotografa Wildy Hekla a spisovatele Arnošta Černíka, tak jsem, já uznávám do dneška, a chtěl jsem poznat teda, kde byli, a cílem tam bylo projít jednak nějaký trek pěkný, což jsme absolvovali, ten trek s údolím Santa Cruz, který jsme si sami ještě upravili v opuštěnější část. Pak jsme chtěli vystoupit na některý vrchol, samozřejmě uvažovali jsme i o 6000 vrcholu, nakonec jsme skončili na o něco nižším vrcholu Nevado Pisco, ale byl velice krásný a prohlédli jsme si okolí Bílých kordilér, tam nám byla naší průvodkyní velice milá indiánka Dina. To byla žena, která v 16 letech přišla při zemětřesení tam o celou rodinu a doporučil nám jí autor krásné knížky Vohu a Skaránu, Luboš Vejraška, on je to téměř soused, bydlí v Praze Petrovicích. Takže vy jste přistáli, z Prahy jste letěli do Limy. Z Prahy jsme letěli přes holandské Antily do Limy a v Limě jsme se jenom vyspali jednou. Ano, a měli jste šanci si tam prohlídnout město? Co je tam třeba zajímavého v centru? Takhle, Lima je jako každé veliké město, má tuším asi 7,5 milionu obyvatel. V centru má krásný, nicméně 2/3 města si troufnu tvrdit, jsou chudinské slumy a taková nehostinná část je dost nebezpečná. Takže my jsme jeli do centra, tam jsme si prohlídli arcibiskupský palác. Ten arcibiskupský palác a tehdy rekonstruoval i český jezuita Jan Rohra. No. Je to zajímavé místo, dostane se člověk i dovnitř? My jsme vevnitř nebyli, nevím, jestli se tam dá dostat, my jsme všechno viděli zvenku, akorát teda v katedrále jsme byli, ta byla vevnitř poměrně dost pustá, jak když si člověk představí katedrálu třeba tady svatého Víta, tak určitě vevnitř nebyla. Je to i proto, že vlastně většina těch budov tam čelí častým zemětřesením a často se musí opravovat, což si vlastně říkal teď. Ano. Co to je Garua? Z toho má každý strach, kdo přijede do Limy. No tak Lima, ačkoliv leží u rovníku, lehce pod rovníkem jižněji, tak by tam člověk očekával, že přijede do krásného vedra, leží u Tichého oceánu, jsou tam pláže, tak by se člověk těšil a tady zrovna vidíte, jak vypadá v období, kdy ta Garua leží. Je to tahle mlha pobřežní a ta sužuje vlastně Limu a celé pobřeží celé naše letní období. Čili tam u nich je v tuto chvíli jakoby zima, nicméně
je tam, až by člověk očekával, že bude teplo, teplo tam není. Je tam kolem 15-20 stupňů a koupat se nedá. Oni se koupou naopak v období, kdy u nás je zima, čili v našich zimních měsících. Ano, které je vlastně nejlepší období pro návštěvu Peru, když člověk chce do hor? My jsme tam byli v červenci a v srpnu a samozřejmě je to období, jak jsem říkal, jejich zimy, to znamená, je tam chladno poměrně, nicméně je to období, kdy je nejjasnější obloha, minimum srážek a musím říct, že jako fotograf z fotografického hlediska, i když jsem pak fotil ještě i předtím v různých dalších velehorách světa, nikde jsme neměli tak krásně čistý vzduch, jako to bylo v tomto období v Andách nebo v Kordiléře Blance. Kdo tam byl, jezdí se tam i v květnu, v dubnu, nicméně často sněží v horách, často prší, čili já myslím, že tohle bylo vynikající období. A jak je to tam s ledovci? V jaký výšce třeba v těch kordiliérách začíná už led? Led začíná poměrně vysoko, protože je to u rovníku, začíná 4,5-5 tisíc metrů až ty ledovce, nicméně pak to jde strašně, ty ledovce jsou hrozně divoký, dokonce kdybych to srovnal s Himalájem a s Pamírem, jsou strašně rozbitý a je to myslím i způsobeno tím, že místní hory, zdejší hory jsou velice strmé, je to specifikum takový andský, protože jak sluníčko u rovníku svítí na ty ledovce kolmo, tak vlastně dochází k tomu odtávání a místní svahy těch hor mají v průměru o 10 stupňů větší sklon než například v Himalájích nebo v Alpách. Ano. Když jste ukončili návštěvu Limy, tak jste se nějak museli dopravit do Bílých kordiliér. Tam si začínal, vlastně se začínali váš trek. Ano. Vy jste, takže jak vypadala třeba cesta přes ty černé kordiliéry? Cesta přes černé kordiléry, jezdí se to autobusem, docela luxusním autobusem. Tu dopravu zajišťuje fůra místních přepravců z Limy. Cesta trvá asi 8 hodin. Jeden nejprve vede po panamerické dálnici podél pobřeží, to byla tam obrázek, tam byl vlastně podél jak byla Garua, v tou mlhou vede. Pak se zatočí nahoru do černý kordilér, přejede vysoké sedlo, to sedlo má asi 4500 metrů a sjíždí do známého městečka nebo hlavního městečka departementu Ancash Huarázu. Tam vlastně vysednete a tam je dobré zůstat den dva, se trošku aklimatizovat, protože tohle městečko už je ve výšce 3000 a něco metrů, což když vyjíždíme vlastně Lima, je 0 metrů nad mořem, takže už tam je zná ta výška. Měli jste něco zařízeno předem, nějaké noclehy třeba tady nebo? Noclehy jsme neměli zařízeny vůbec. Takže v Baťou jste museli mít stany, celou tu výbavu. Celou výbavu jsme si nesli sami a noclehy jsme hledali na místě. Samozřejmě jak v Limě, tak v Limě jsme byli v hotelu a v Huarázu je nespočet hotýlků a hostelů poměrně levných a dobře vybavených, takže nebyl s tímhle vůbec žádný problém. Ale věděli jsme to právě od pana Vejrašky, autora knížky. A jak teplé v oblečení třeba jste museli mít? Kolik tam třeba v noci byla zima? Ve městě nebo v horách? No myslím v horách, když jste spali venku, když jste spali ve stanu. Tam byla poměrně zima, byla zima i přes den a v noci klesala teplota v těch údolích i pod nulu, takže jsme měli zamrzlý stan, třeba mohlo být 5-8 pod nulou běžně. Takže péřové oblečení bys doporučil turistům? Ne. V dnešní době už ne, dřív jsme nosili, tady myslím, že když používáme takový ten cibulovitý systém, čili mojry, a přesto svetr flísovej, na to goratexová, nebo tady vlastně není goratexová, ale goratexovou bundu a podobno, to naprosto stačí. Takže první den jste vyrazili kam, odkaď kam na tom treku? No, my jsme nejprve začali v Jungaji, z Huarázu jsme jeli do Jungaje, v Jungaji jsme se přihlásili indiánce Dyně, která nás nikdy neviděla, řekli jsme jí, my jsme od Luboše Vejrašky z České republiky. Ona nás hrozně srdečně přivítala, řekli jsme jí, co chceme dělat, ona chtěla, aby jsme tam zůstali déle. My jsme chtěli jít samozřejmě, takže jsme se z Junge přemístili autobusem nebo autem do Karázu a přes indiánskou vesničku Santa Cruz byl začátek trhu v Kašapampě. Tam v podstatě skončí jakákoliv silnice nebo hliněná cesta a začíná taková soutězka, hodně strmá
zaříznutá do hor a tam začíná ten vlastní trek, a to údolí Quebrada Santa Cruz. A jak jste se domlouvali s místními lidi? Domlouvali jsme se, já jsem se domlouval velmi špatně, protože anglicky tam moc neumí, téměř nikdo, maximálně na letišti. Nicméně Marcela se ve škole učila italštinu, která je v španělštině podobná, takže se pak předtím trošku učila španělsky a při troše snahy, a musím říct, že zase domorodci velice srdeční, domluva nedělala problém. Tenhle ten trek tím údolím, on vlastně vede kolem slavné hory Huascará. Ano. Byli jste se podívat i na to místě, kde je památník vlastně českým obětem zemětřesení z roku 1970, kdy tam vlastně zahynula celá československá expedice tehdejší. Byli jste na tom místě se podívat, jak to místo vypadá, jak je asi velké? No to místo, ono je to takový z kamení tam postavený památník a je naproti, v protisvahu proti Huascaránu, protože to údolí u jezer Yanganuk je poměrně úzké a vlastně je v úbočí protější hory naproti Huascaránu, to je Huandoy hora. A sám ten památník, kromě desky, která tam takhle je umístěna, tak už je zasypaný zase z části, nebo když jsme tam my byli, tak byl zasypaný další lavinou kamenou, která se uvolnila před časem zase z Huandoye. On tam zahynul i český velice slavný fotograf Wilhelm Heckl. Tento člověk byl opravdu mimořádný. On absolvoval i třeba první československou expedici do Hindukuše v roce 1965 a vlastně vydal, nafotografoval materiál pro řadu knih, které jsou jako slavní. Že? Ty jsi tam měl nějakou zvláštní příhodu, že jste namlouvali nějaký rozhovor potom po treku do nějakého rozhlasu nebo něco takového? Byla spíš příhoda Marcely, ta to odnesla, jak se říká, protože nás Jungajem provázela právě ta zmíněná indiánka Dina a nic nám neřekla, udělala takový, dá se říct, podraz v uvozovkách a přivedla nás do místní školy, kde byl ředitelem tady tenhle ten pán a už mu bylo hodně let, už mu ani nebylo rozumět, protože neměl zuby žádné a z něj se vyklubal tehdejší tlumočník té naší československé expedice. Takže nás rád potkal a hned na nás zkusil, jestli bychom neudělali rozhovor v přímém přenosu pro rádio Jungaj, protože Marcela mluvila trochu španělsky, tak se do toho pustila, pak dával otázky teda i mně, ale já jsem to mluvil v ruštině, protože ještě jsem vlastně nepodotknul, že byla upřítomna i Dina a Dina studovala v Kyjevě, takže ta ovládala dobře ruštinu, já se s ní tam domlouval rusky. Tehdy tam zahynulo 70 tisíc lidí. To je celkový součet, ty, samozřejmě jsou to odhady. Ono Jungaj s Ranrachirkou měla dohromady 20 tisíc lidí. Ty vlastně zahynuli při hlavně z Huascaránu a těch zbylých 50 tisíc lidí, to byli další lidi rozptýlený po celém údolí, kteří nezahynuli pod lavinou, ale kteří zahynuli pod troskama domů třeba v Huarázu, protože ten Huaráz má 50 tisíc obyvatel. Takže... No tam padaly údajně seraky, které byly ve velikosti 3 poschodího baráku a letěly rychlostí 550 km za hodinu. A naší expedici tehdy tam pozorovali prakticky japonská expedice, která byla jenom kilometr od té české. A jeden večer tam viděli stany prostě Čechů a druhý den už to všechno bylo zničené. Že? Vy jste potom absolvovali výstup na vlastně nejslavnější horu v těch bílých kordiliérách na Pisco. Jak je tato obtížná pro turistu vystoupit? Nevím, chtěl bych to trošku upravit. Ano. Ona je nejslavnější, jako bych řekl, treková hora, protože není to lezecky, to není nic obtížného. My jsme původně chtěli zkusit nějakou jinou horu, ale vzhledem k možnostem a právě tomu, že jsme byli ve dvou, tak jsme neskoušeli nic. No, Nevado Pisco, je to krásná hora, ledovcová hora, kde se na ní od jezer Yanganuco, byli na ní právě i tehdejší reprezentanti horolezecký z expedice 70, to je poslední, co stihli, protože pak plánovali výstup na Huascarán, který už bohužel nemohli uskutečnit. Tady jsou právě záběry z výstupu na Nevado Pisco. Je to neuvěřitelně impozantní vrchol, protože kolem vylézají vlastně z mraků ledoví obři Cordillera Blanky. Tam zrovna předtím byl vzadu vidět ohromně hora, strašně strmá a jedna z nejtěžších hor v Andách, tohle je Huandoy.
6000. A ještě abych teda se vrátil k tomu Nevado Pisco, tak tam závěrečný výstup je akorát problém, trošku takový blok je tam kolmý. Takže co všechno člověk musí umět, aby mohl si troufnout ve dvou vystoupit na Pisco? No. Je tam lezecká nějaká taky pasáž nebo? Asi by měl být zkušeně, by měl umět chodit mezi trhlinama, znát běžná nebezpečí pohybu po ledovcích, jištění a samozřejmě by měl umět zacházet s cepínem a s mačkama, protože upadnout a ujet je tam určitě kam. A jak jsem říkal, ten závěr je trošku kolmější, takže tam se chvíli šlo po předních hrotech. Takže takový základy a... Jak by si vůbec, Láďo, srovnal třeba ty podmínky pro vysokohorskou turistiku třeba v Alpách a právě tady v Kordiliérách? Jak je to třeba s orientací? Jsou tady třeba nějaké značky pro turisty, ukazatele, jako je to třeba v Alpách? A nebo jsi tady víc odkázán sám na sebe, na nějakou svoji orientaci v terénu podle mapy, buzoly? Ono se ten turismus rozvíjí strašným tempem, takže samozřejmě nevím, jak se to od té doby změnilo. Tenkrát, když jsme tam byli, tenkrát před pár lety vlastně, tak to tam moc značeno nebylo. Byly tam základní ukazatele, ale ono, když vlezete do údolí a víte, že máte tím údolím pořád jít až do závěrečného sedla, tak asi moc člověk uhnout nikam nemůže. Ale co se týká vysokých vršků nebo hor, tak to je nesrovnatelné s Alpama, protože v Alpách na většinu vrcholů se dá, vždycky najde nějaká relativně lehčí cesta, když to tady většina těch vrcholů je velmi obtížně dostupná a ta obtížnost se tam pohybuje pořád kolem té obtížnosti AD, AD plus a ED, čili to je nějaká ta štěrka. Ale zabloudit tady člověk nemůže, nemusí mít strach teda. Zabloudit se dá zrovna na tomhle obrázku, to je z výstupu na Nevado Pisco a tam se musí přejít taká velice pohyblivá a je tím známá ta moréna, ledovce, to se pořád mění a chodíte tam mezi takovýhlema, ono to není možná v obrázku tolik vidět, ale kopečkama, to je posypaný ledovec. A tam se strašně bloudí a bloudí tam i horští vůdci. Takže značky by byly dobrý. Tak? Tady by byly určitě značky dobrý a my jsme tam dokonce poprvé zabloudili, jak jsme na první pokus nedali. Museli jsme, že jdete pod mě, že ono se začíná brzo ráno z důvodu, aby člověk přešel ledové mosty přes trhliny, nebyly ještě měkké od sluníčka, takže vlastně jdete pod mě s čelovkou a to není... A jak je to třeba s horskou službou tady? Existuje nějaké číslo, kdyby se něco stalo, že zavoláte? Abych řekl pravdu, když jsme tam byli, tak ani nevím, že tam nějaká byla. Já myslím, že v dnešní době tam určitě bude v Huarázu, to bude fungovat, ale spoléhat na to tak, jako v Alpách, to určitě ne. Ano. Člověk se musí nějak poradit sám nejprve a pak může navíc, je otázka, jestli vrtulník, i když máme pojištění, vlastně to klasický, co má skoro každý, kdo jezdí do Oralpenverein, jestli tohle tam funguje. Slyšel jsem názory lidí, kteří tam měli problémy, že stejně než vyletěl vrtulník, tak nejprve chtěli prostě, já nevím, $5000 na prkno, aby někdo složil a pak teprve vrtulník letěl. Nevím, skutečně se to se může měnit do rok od roku, třeba už to bude lepší tohle z toho. A jak je to třeba s jídlem? Je to možný si třeba tam od místních obyvatel koupit něco k jídlu, nebo uzlimy musíte být vybaveni jídlem na celý trek? Ne. Tak z Huarázu tam koupíte úplně všechno. Tam se dá nakoupit všechny potraviny, instantní, dokonce jsme tam koupili i obávané bombičky plynové. Brali jsme si benzínový vařič do mění, že prostě nebude plyn. Plyn tam koupíte v Huarázu, všechno ovšem tím to končí. Huaráz, Jungaj, tyhle městečka na úbočí Bílých Kordiler jsou zásobeny běžně. Pak na tom treku většina trekařů jsou komerční, takže ty mají osly, všechno jim nesou nosiči. A můžou i turisti teda najmout si osly, aby jim pomohli nést těžký náklad? Baťoch? My jsme si najali až té druhé části, protože my jsme nejprve šli klasický trek Santa Cruz, tam celkem nebyl problém, nicméně pak jsme si to prodloužili a odbočili do údolí už opuštěných, tam ani jsme nevěděli, kudy vede cesta, ta cesta byla neznatelná na rozdíl od té trekové trasy běžné, takže tam jsme si domluvili v místní vesničce Indiana s oslíkem a myslím si, že jsem hrozně rád, protože jsme překonávali sedlo, kde to částečně bylo i lezecký, zvládnul to i ten osel teda, ale musím říct, že bez toho Indiana bychom asi ten průchod tím sedlem ani nenašli, abych tam šel úplně jinudy, ono to vedlo jakoby do úbočí přilehlé hory a teprve pak to jakoby slezlo do sedla. A když jste slezli Pisco, jak jste potom zakončili vaši výpravu?
No my jsme zase slezli Pisco do Jungaje, tam jsme zase s Dinou, oslavili jsme to, byli jsme se podívat na laviništi a na tom pietním území, kde bývalo, stávalo městečko Jungaju před tou katastrofou, nyní je mnohem menší, je posunuto kousek níž. A pak jsme ještě měli v plánu, my jsme pak ještě putovali do Ekvádoru, takže vlastně tady je jedna z posledních fotografií, kde jsme se s nima loučili, ta veprostřed je právě indiánka Dina. Laďo, ty jsi absolvoval i velké expedice na Pamíru, které jsou opravdu úctyhodné. Jaké máš další plány? Kam se chceš podívat? Napadlo tě třeba ještě jednou se vypravit do Peru a podívat se do jiných končin? No, teď jsi mě strefil a dobře odhadl, protože já, když jsem teď před naší schůzkou a před tímhle natáčením trošku si oživoval z map zase Peru, tak mě strašně přišlo líto, že vlastně jsme tam to velké množství a fůru ještě neprošli, protože o kus dál ještě taky Cordillera Huayvash, kde jsou další krásní treky a krásní vršky. A i tady, kde jsme byli v Cordillere Blance, je to fůra. Rád bych znova viděl Dinu. A co Machu Picchu, to tě naláká? To bychom dali na závěr. Určitě bychom na Machu Picchu jeli taky. Machu Picchu je klasický, hodně komerční trek a problém tam trošku je, tam chodí strašně lidí a my rádi vybíráme místa, kde těch lidí je míň, ale určitě bych ji tentokrát absolvoval. Tenkrát jsme se přece jen trošku báli, protože se tam dostaní kradlo a my jsme na začátku naší výpravy nechtěli přijít o většinu věcí, jako se dostalo našim kamarádům předtím. Ty tam přišli na tom treku o věci a pak to tam museli schánět a... Laďo, já vím, že máš za sebou i velice jaksi horolezecky hodnotné výstupy v Alpách, na které bereš i svoje děti. Trénuješ je nějak? Dal si nějakou školu? V tom mládí v podstatě to přichází samo, stačí ty děti nenechat zahálet a brát je na většinu akcí, kam to jen trošku jde. A co třeba ve 12 hodin je probudit a říct, teď musíš udělat osmičku na laně, teď musíš udělat půloďák. Tak to, takovýhle trénink neměl. To je dobrý nápad, ale zavedl bych to a spíš bych to zavedl za trest, když něco provedou teda. Láďo, já ti moc krát děkuju za návštěvu ve studiu a přeju ti další krásné expedice a to Peru, aby vyšlo. Tak díky moc a já děkuju za pozvání. A vám, milí diváci, děkuji za pozornost a budu se těšit někdy příště na viděnou při sledování dalšího dílu pořadu Travel Journal.